Hi, Mama. Hi, A řekni mu, co chceš říct. Mama, please, can you go here now? On tě nevidí takhle. Please, can you go here? Please, please. And Mama? What do we go to school? Normálně, nic. Ale já měla něco říct. Co jsi mu chtěla všechno říct? To, co jsi mu říkal do telefonu, já ti neslyšel. Že se ti stýská, no? Ale jak se říká stejska? Mami, how? I miss you, Mama. I miss you. Přestaň. Sáro. Very much. Ovšem teď,